večeru zjistě lehnu. Půjdeme bez. Na malý zoní. Ještě řeknu, že jsi prima, prima, fajn. Pojď, půjdem pryč. Ať dobrá lesa, nejsi opět sbírat orchideje. Chudná ti snad, to co daleko, pojď, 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 půjdem pryč. Je mrtvej. Lete dál, už neříkej, tak to lete dál. Neopakuj, tak to lete dál. Si nech pro sebe, si ale stejně skvělej kus. Si ale stejně skvělej kus. Ať to si vyře, bílá je tundra má. Otec zabotuje v kolchoze, je to fakt bys dobrej chlap. Takže, já vás tady posvědčím. A my teďka vyhlásíme těch 8 kategorií, 4 dívčích a 4 chlapeckých, vyhlásíme 3 nejlepší. A je mě hrozně líto, že to není zase do Příbramy. Třetí rok to není do Příbramy, pojďte tady vypustit. Kazajce a koulí na nohou kouká.